Hnán jsem byl vnitřní touhou po nepoznaném. Když před vámi něco nového se otevírá a ze zeleného ústí bříští mocný proud, jenž mění se v sněhobílou pěnu, dostaví se pocit naplnění. Ale nestačí jen být při tom. Jedině pokud usilujete o poznání pravé podstaty. Teprve pak prožijete chvíle, jež nesmírně vás obohatí. Nezáleží na tom, odkud přicházíte, ale co sebou si nesete. Protože pravé bohatství se skrývá uvnitř.